Takže záznam je puštěn, takže já vás ještě jednou všechny tady vítám na dnešním Webexu. Bude věnován napájecím zdrojům firmy Morsun a dalším produktům, které firma nabízí. Firma Morsun u nás v nabídce více jak 10 let, na českém trhu už je poměrně hodně známá mezi zákazníky. Takže je to firma, která je poměrně hodně i používaná. Portfolio firmy Morsun je velice široké. Zde je přehled produktů, takže vidíte, že ta nabídka je tam hlavně teda v oblasti napájecích zdrojů, AC/DC zdroje, DC/DC zdroje a potom různý další doplňkový sortiment, jako jsou integrované obvody, drivery pro IGBT, proudové senzory a prvky automatizace, což je taková nová oblast, do které se Morsun pouští. Takže pokud se podíváme na ten přehled sortimentu trošku podrobněji, takže bude to věnováno oborům integrovaným, pak tedy těm proudovým senzorům a dalším. Když se podíváme podrobně na přehled těch vyráběných oborů, které firma Morsun nabízí, tak jsou to obory pro AC/DC napájecí zdroje, čili jednoduché drivery většinou s interním tranzistorem MOSFETem. V nabídce nejsou žádné obory, které by byly pro složitější napájení. Toto jsou opravdu takové ty jednoduché šváby za pár desítek centů. Takže není to žádná jakoby sofistikovaná koncepce, jsou to opravdu jednoduché obory pro napájení. Zde je tedy přehled těch oborů pro DC/DC zdroje, AC/DC zdroje, čili pokud se podíváme, tak ten první sloupec je věnován tedy AC/DC zdrojům, druhý sloupec je věnován DC/DC zdrojům. Pak zde máte jako další portfolio, které je uváděno, tak jsou obory pro ten starting IC, oni tam mají, čili různé ty power managementy, respektive dohledové obory. Pak v tom pravém sloupci nebo v pravé části obrazovky jsou digitální izolátory, interfaceové obory pro 485 a CAN. Je tam ještě pak pár oborů, které jsou takové speciálnější určení, bude nastíněno později. Čili takto k tomu portfoliu, které firma Morsun nabízí. V této prezentaci nebude podrobně probírán kompletně celý sortiment, bude to vždycky jenom se zaměřením na nějaký konkrétní typ a nebo celé portfolio. Takže zde vidíte jednoduchý obvod pro push-pullové napájení izolované, čili trafičko, tento integrovaný obvod a jednoduchý například DC/DC měnič z 5 na 5 V izolovaný. Splnil i AECQ 100 normu, čili je určen i pro automotiv. Rozsah použití tohoto oboru široký, čili materiálová úložiště, industriál, medical, armáda, doprava. Další, co zde bude, nebo co zde představuju, tak jsou obory, proudové transformátory, relé. Proudové transformátory jsou dělány buď to v takovém tom klasickém provedení, kdy můžete provléknout vodič skrz transformátor, a nebo je vyráběn už včetně vodičů, které zapájíte do plošného spoje. Další nová kategorie produktů, kterou Morsun zařazuje do svého portfolia, zatím ještě na webu není, tak jsou tedy spínače elektromagnetické, čili výkonové relé, v podstatě se dá říci, pro stejnosměrné spínání a prvky automatizační techniky.
které taky ještě zatím na webu nejsou. Je to připravovaný sortiment, který bude velice brzy na tom webu představen. Pokud se podíváme na proudové transformátory, je tady hlavně zdůrazněno to portfolio pro snímání zbytkového proudu, čili pro proudové chrániče. Takže opět vidíte, že buď to je to klasické provedení v podobě měřicího transformátoru a vypsané typy, které tam do tohoto spadají, nebo pak to jsou provedení, kdy tím transformátorem už je protáhnutý vodič, máte ho přímo už vyveden do plošného spoje, jo, a buď to je to v provedení v tomto radiálním, kdy klasicky vývody máte směrem dolů, a nebo pak ještě provedení takovéto, kdy vlastně máte ty vodiče taženy tak, jak je to znázorněno na tom obrázku. Další provedení, které je v nabídce, respektive bude brzy, tak je provedení, kdy to máte v provedení na plošném spoji. Čili takto k tomu provedení těch proudových transformátorů. Zde je porovnání s konkurencí, buď to firma VAC nebo Bender, kdy vidíte porovnání jednotlivých parametrů. Vidíte, že ty parametry Morsunu jsou velice slušné. Dělají se i tato proudová trafa, kdy je tam integrováno kousíček elektroniky a díky tomu vy už nemusíte dělat žádnou kompenzaci. Ta kompenzace už je udělána vevnitř, takže je to nezávislé na teplotě například. Zde je ukázka použití, část použití nabíjecínice, různé signalizační produkty, inteligentní domácnosti, fotovoltaika, různé zdroje zelené energie, tak jak je to dnes populární. Zde jsou potom klasické proudové senzory, tam ty, co byly předtím, tak ty byly určeny pro snímání zbytkového proudu, čili pro proudové chrániče. Výhoda u těch předchozích je v tom, že díky tomu, že tam je část té již implementována, tak tyto měřící transformátory jsou i pro dnešní instalaci dnešní, kdy máte v oboru poměrně dost rušení, harmonického rušení, zkreslení a tyto tato proudová trafa si s tím dovedou poradit, takže není tam ten vliv různého rušení a transformátory měří to, co mají měřit. Tyto proudové transformátory, které sobě mají také část elektroniky, která dělá tu linearizaci, opět zase provedení, že máte buď to s těmi vodiči, které můžete zapájet přímo do plošného spoje, případně na průvlek, to jsou tyto dvě provedení, a nebo toto čtvrté provedení už pro větší proudy, kdy tam můžete provléknout i nějakou pásovinu určenou třeba do svářeček a nebo do hodně výkonných zdrojů. Zase vidíte tady rozdělení v tabulce, konkrétní typy, na jaké proudy jsou dělány, takže buď to ta řada TL 6 až 50, které jsou pro takové ty běžné uživatelské věci, kdy to máte pro ty proudy do 50 A nebo pak 100, 200 až 300 A, ty typy 2, 3 a 4. Opět porovnání s konkurencí, například firmou LEM, kdy vidíte, že třeba teplotní je lepší, linearita je velice slušná. Takže tyto proudové transformátory firma Morsun nabízí a s velice dobrými parametry. Příklady aplikací, průmysl, automobilová technika, respektive nějaké třeba vysokozdvižné vozíky, kde už tečou velmi vysoké proudy.
svářecí zařízení, bateriová zařízení, fotovoltaika. Stejnosměrná relé, je to úplně nový sortiment, zatím ještě na webu není prezentován, bude pro proudy řádu stovek ampér. Je tam dbáno na konstrukci, aby tam docházelo ke zhášení těch oblouků a ty podrobnosti budou teprve představeny. Zase stejné portfolio, které bylo ukázáno předtím, fotovoltaika, dopravní technika, nabíječky. Servo systémy a respektive drivery pro servosystémy. Toto je úplně nové portfolio, které teprve Morsun představí, čili drivery pro řízení krokových motorů. Zase bude integrovaný zdroj napájecí a nějaké rozhraní, kterým budete moct tento modul připojit do systému. Ta aplikace těchto prvků, automatizační technika, nikam jinam se to prakticky použít nedá, takže hlavně do té automatizační techniky, ať už nějaké robotické stroje a nebo automatizované linky. Další portfolio, které je v nabídce firmy Morsun, jsou AC/DC zdroje a DC/DC zdroje. Nyní se dostáváme tedy k těm AC/DC zdrojům. AC/DC zdroje jsou nabízeny ve velmi širokém rozsahu. Je to v podstatě od výkonu 1 W až po 5 kW. Některé zdroje se dají dávat ještě paralelně, čili ten výkon se dá ještě pak dávat na vyšší dimenze, čili dávat paralelně. To hlavní portfolio těch napájecích zdrojů, které Morsun nabízí a které je nejvíc prodávané, jsou to zdroje vestavné. Pardon, to jsem přišel o kousek dál, než jsem chtěl. Takže vestavné provedení, takové to klasické v tom děrovaném plepu, dělá se včetně ventilátorů pro vyšší výkony, jestli se nepletu, je to od 320 W výše. Ty vyšší výkony se dají samozřejmě pak dávat i paralelně. Je to provedení převážně jednofázové. Ty vyšší výkony jsou plánovány i ve třífázovém provedení. Další hodně široké portfolio a hodně dynamicky rozvíjející jsou zdroje na dynlištu. Běžně byly doposud dodávány zdroje, které byly jednofázové, nově jsou dodávány 2- a 3fázové zdroje. A zase možno až u těch 960 W dávat až 4 kusy paralelně, čili tam pak skoro 4 kW výkonu dostanete ven. Docela hodně prodávané portfolio jsou i zdroje vestavné, které jsou bez krytí. Tam je to série LO a LOF, čili bez aktivní kompenzace účinníků a s kompenzací účinníků. Pak zdroje, které jsou v podobě těchto modulů, čili vezmete modul, zapájíte do plošného spoje a máte kompletně uděláno. A nově zdroje, které jsou nebo budou nabídce teprve, jsou zdroje pro serverové aplikace, čili to jsou tyto zdroje, pak zdroje pro fotovoltaiku a různé zelené zdroje energie, obousměrné. A pak zdroje, které už jsou nabídce, tak to jsou tyto briky, které jsou od 150 W do kW a zdroje pro fotovoltaické a jiné aplikace. Takže to je zrychleně přehled zdrojů, které jsou v nabídce od Morsunu. Dostáváme se tedy do těch vestavných zdrojů. Ty vestavné zdroje, jak zde vidíte, jsou v provedení LM a LMF. Zdroje LM
starší provedení, respektive se stále vyrábí. Je to ta série LM, potom je to série zdrojů LM-R2, to je novější varianta těchto zdrojů, které jsou zmenšený, je tam dbáno právě na úsporu prostoru, aby tyto zdroje nezabíraly moc místa. Dále je tam dbáno na to, aby byly v plném napěťovém rozsahu do 305 V, takže to jsou tyto zdroje LM. Pak je tam série zdrojů LMF, které jsou dělány už pro vyšší výkony od 75 W do 5 kW. A tyto zdroje mají aktivní kompenzaci účinníků. Dále portfolio, které bylo zařazeno asi tak půl roku až rok zpátky, tak jsou tyto semi-potit zdroje, čili to úzké provedení od 200 až do 2,5 kW. V současné době myslím, že akorát 750, ty vyšší výkony se teprve připravují. Co se týče toho portfolia, které je standardně v nabídce, respektive už je v té výrobní fázi, kdy jsou tedy tyto zdroje dostupné, tak to jsou ty zdroje kompletně LM, LMF, jsou také kompletně v nabídce, ale pouze do 1,5 kW, jinak ta série LM-R2, LM jsou už kompletně v nabídce. Zde je tedy ukázka těch zdrojů LM a LMF. LM-kové zdroje dříve byly v tom děrovaném provedení, já tomu říkám. To jsou tyto. A nově ta série zdrojů je všechna je kompletně předělávána, aby byla v tom s těmi větracími otvory v podobě 6 úhelníků. Je to taková vylepšenější varianta, kdy vlastně je tam tedy to rozšíření u většiny zdrojů do těch 305 V stupního napětí a je tam dbáno i na vyšší standardy, výkonovou účinnost, čili menší potřebu chlazení. Takže je to děláno i z pohledu estetického, aby to vypadalo lépe. A jak jsem říkal, ty výkony od těch nějakých 250-300 W už pak jsou včetně ventilátoru. Takže zde máte ukázku těch zdrojů LM a LMF. Co se týče standardů, je to u různých zdrojů různě. Většinou je tam certifikace podle UL, CE a pak má ještě většinou nějaké další normy. V datasheetu u konkrétního zdroje se vždycky dozvíte, podle kterých norem je tento napájecí zdroj schválen, případně jaké normy splňuje a případně pokud je tam ještě potřeba nějaké doplňkové filtrování pro vyšší úroveň elektromagnetické kompatibility, tak toto v těch datasheetech je vždycky uváděno. Doporučuji ten datasheet dopodrobna prostudovat. Případně pokud budete mít dotazy k jakémukoliv zdroji, tak samozřejmě můžete se ozvat, není problém, rád odpovím. Zde je, jak jsem se zmínil, ta série R2, kdy je dbáno tedy na menší rozměry toho zdroje. Dále je tam požadavek, aby ta série R2 ve většině případů splňovala vstupní napěťový rozsah do 305 V. Je to z důvodu, že dnešní napájecí sítě jsou hodně zarušené. Bývá tam hodně často to harmonické rušení, takže z tohoto důvodu se jde až do toho napětí 305 V vstupního. A samozřejmě pak dbá se tam na velmi vysoký stupeň odrušení. Můžu doporučit tyto zdroje, občas si změřím a na spektráku vypadají velmi hezky. Nedá se to absolutně porovnat s takovou klasickou Čínou z AliExpressu a podobných e-shopů. Tady máte porovnání zdrojů Morsunu LM a LM-R2, čili ty první tady jsou označený.
jako série R1, to je ta původní řada, kterou vyráběli, a pak je ta série R2, to je ta semipotit, ta v tom děrovaném, v tom šestihraném děrování a ve zmenšených rozměrech. Vidíte, že už i některé zdroje z té první řady splňovaly těch 305 V u té R2, tam se to bere už jako automatický. Jinak tady máte porovnání s výrobcem, který začíná na písmeno M a je v Čechách strašně moc používán. Je to série LRS, ale zdroje Morsun ho samozřejmě ve spoustě parametrů přečí a nejenom technicky, ale i cenově. Takže doporučuji vždycky se dotázat na cenu, pokud nevidíte zrovna tu nejlepší. Vidíte, že tedy účinnost těchto zdrojů je tam lepší, je tam lepší teplotní rozsah. Morsun dbá i na to, aby veškeré napájecí zdroje odpovídaly tomu napájecímu rozsahu a byly použitelné v plném teplotním rozsahu. A v tomto teplotním rozsahu, aby i nastartovali. Čili ty zdroje vám vždycky nastartují do 4,5 vteřiny, i když jsou při nízkém teplotním rozsahu použitý, čili při těch minus 40, případně pokud je uvedeno datasheetu jiný teplotní rozsah, tak aby v tomto teplotním rozsahu vždycky nastartovali do 4,5 vteřiny. Někteří výrobci s tímto mají problém a třeba 20-30 vteřin trvá, než ty zdroje nastartují. Je tam problém i při vyšších teplotách, kdy se měřil ten zdroj, který je uvedený v tom prvním sloupci, tak po 30 minutách to vyzařování toho zdroje už překračovalo limity, Morsun si je stále zachovával. Takže doporučuji tyto zdroje opravdu nasazovat, jsou dobré, mám to osobně odzkoušeno a změřeno hlavně také. Tady už je příklad aplikací, čili nějaké informační systémy, stroje jako pomocné zdroje v nabíjecích stanicích, komunikace. Koukám, že nám čas letí velmi rychle, takže budu muset trošku přidat, takže teďka se dostaneme k tomu nejlepšímu, co Morsun nabízí, což jsou zdroje na Dynlichtu. Tam jsou to zdroje tedy v tom ekonomickém provedení, které si nezadají samozřejmě parametricky s konkurencí, jsou úplně v pohodě. Pak je to high-end, které už mají lepší povrchové krytí, že tam jsou už třeba lakované plošné spoje s vyšší ochranou, snesou slané prostředí, lepší teplotní vlastnosti. A pak to jsou takové ty redundantní zdroje. Takže zde je nastíněno, jaké zdroje tedy Morsun vyrábí, takže v tom plastovém provedení to je od 15 do 150 W, pak to je ta standardní řada, která se nejvíce prodává. Ta byla doplněna tou řadou LI, MEF, HF. Záleží, jestli je to jednofázové provedení, dvoufázové nebo třífázové provedení. Tady to máte krásně rozkresleno v tabulce, kdy v té pravé části máte tedy ty už zdroje napájecí do drsnějšího prostředí, když to takto nazvu, třífázové, dvoufázové, a v té levé části tam jsou úplně ty základní v tom plastovém provedení nebo v kovovém provedení, které se dělá od 75 W výše. Všechny samozřejmě splní nějaké certifikáty, velice dobré, co se týče odrušení, a můžu plně doporučit, fungují velice dobře. Od zákazníků na to jsou vynikající reference. Tady už vidíte v porovnání s nějakou konkurencí, čili vidíte, že opět je tam dbáno, nebo ve většině zdrojů je dbáno na to, aby byl ten vstupní rozsah do 305 V, lepší teplotní rozsah a třeba i komunikační nějaké rozhraní, aby tam bylo. Opět tyto zdroje použitelné do průmyslu, fotovoltaiky, pomocné zdroje, dopravní technika.
Tady už je potom ty open frameové zdroje určené k zástavbě do zařízení. Tam je v těchto zdrojích jsou dvě základní skupiny, je to LO a LOF. Ty LOF mají aktivní PFC, jsou pro větší výkony, mají lepší transformátory s lepší izolací, čili jsou schválené i pro medical zařízení, takže bez problémů tyto zdroje můžete dávat i do medicínských zařízení. Tak to je příklad, jak tyto zdroje vypadají, čili můžou být buď to v provedení obyčejně jenom holého plošného spoje, který připojíte pomocí konektorů, nebo to může být v zakrytovaném provedení. Pak čili provedení v tom plošném spoji, zakrytovaný plošný spoj, pak je to takovéto hustější provedení, které už je určené do zástavby a do zhruba asi poloviny až 2/3 výkonu není nutno chlazení. Pro vyšší výkony pak už je potřebný určitý průtok vzduchu. Tyto zdroje se dělají pro vyšší výkony, a nebo pak se dělá v tom provedení, které vidíte zde vlevo. To je v podstatě ta varianta toho pravého zdroje, ale už zakapotovaný a včetně ventilátorů, čili pak až třeba pro ty výkony do 750 W, aktivní PFC, nízký ten proud, který prosakuje z toho primárního do té sekundární strany, čili určeno pro medical zařízení. A máte i zde vypsáno, které normy jsou splňovány. Základní izolace obvykle 4 kV. Jak jsem již nastínil, medicínské zařízení, komunikační, zase nějaká smart home, to jsou ty zase zdroje, které jsou jenom bez toho krytí, jenom holý plošný spoj, osvětlení. Pak zdroje, které jsou určeny na zástavbu do plošného spoje, čili to jsou ty moduly LD, LH, LS. Ty moduly LD, LH, ty už jsou v kompletním provedení, čili nepotřebují žádné další součástky okolo sebe. To provedení LS, tam je zapotřebí tento zdroj spojit se vstupním a výstupním filtrem. Jo, víte, že tam je opravdu jenom to jádro toho napájecího zdroje, čili usměrnění, spínaný zdroj jako takový, čili ten budící obvod. Z druhé strany tam je transformátor a na sekundární straně dioda plus základní nějaký keramické kondenzátory a tlumivka, elektrolyty, to už je potřeba dávat na ten externí plošný spoj. Vidíte, že tam je poměrně hodně produktů, 34 produktových řád a celkem asi 170 typů jako takových. Zase splňují stupně napětí až 305 V. Dokonce včera mi zákazník říkal, že testovali po dobu 14 dnů, po 10 vteřinách vypnutí, zapnutí a ty LS, čili to jsou ty holé plošné spoje, bez problémů přežil takovýto těžký testovací provoz. Dokonce i dvoufázové připojení zvládnul asi 14 dní. Takže tady vidíte opět, které normy jsou splňovány. Doporučuji zase prostudovat datasheet, je tam vždycky tomu kompletní přehled. Příklad aplikací telekomunikace, IoT zařízení, jo, veškeré další zařízení, které vás napadnou. Takže tohle je úplně nová série, kam se Morsun opět vydává. Jsou to napájecí zdroje pro serverové aplikace od výkonu 550 do 1300 W. Nemám k tomu zatím žádné podrobnosti, je to horká novinka, takže doporučuji sledovat buď to web, případně bude to rozebráno na nějakém dalším Webexu, který bude Morsunu věnován. Aplikace, datová centra a podobně, tam v podstatě není kam jinam to dávat. Obousměrné napájecí zdroje, to je nová skupina zdrojů, kterou Morsun teďka bude uvádět také. Je to určeno pro nějaké zelené druhy energie, čili
solární elektrárny, větrné elektrárny jako obousměrné napájecí zdroje, čili může jít napájení jak tam, tak zpátky. Podrobnosti jsou jenom tady nastíněné v této tabulce, čili výstupní výkon 1800 W v tom invertorovém režimu, takže je šance, že to bude celkem zajímavý napájecí zdroj. Podrobnosti vám k tomu bohužel více neřeknu, protože nemám je sám dostupné. Tady ještě porovnání s konkurencí. Vidíte, že ty výhody tam nějaké jsou, co se týče výkonu, teplotního rozsahu. Určitě to bude zajímavé. Rozsah použití opravdu jenom do nějakých napájecích aplikací, čili datová centra, co by záložní zdroje, nabíjecí stanice. Dostáváme se do bezdrojových zdrojů. To jsou zdroje, které jsou velmi malého provedení. To je vidět na tomto obrázku vpravo nahoře. A tyto zdroje jsou určeny zaprvé teda pro nějaké napájecí zařízení v energetice, průmyslu, ale tam, kde potřebujete ušetřit hodně místa. Je to určeno i třeba do automobilů, vím, že třeba ve vojenské průmyslu se to používá, protože tam samozřejmě potřebujete šetřit místem také. A zde již je tedy nastíněny základní parametry, kdy je to v porovnání s konkurencí, kdy máte uvedenou specifikaci a zároveň i naměřené parametry. Takže vidíte, že opět Morsun v několika oblastech vítězí a tyto zdroje jsou určeny opravdu tam, kde potřebujete hodně ušetřit místo a mít velice kompaktní zařízení, které bude splňovat náročné podmínky. Samozřejmě je potřeba tento napájecí zdroj doplnit ještě o externí chladič, neboť sám o sobě není schopen se uchladit. Rozsah aplikací zase datová centra, vojenský průmysl, ať už to jsou mobilní aplikace nebo v letectví. V počítačích, co by napájecí zdroje, čili pro nějaké notebooky, když potřebujete udělat malý napájecí zdroj. Další oblast napájecích zdrojů jsou pro fotovoltaické aplikace a industriál. Je to jakoby takové široké spektrum použití. Jsou to hlavně jakoby napájecí zdroje pro pomocné obory ve fotovoltaice, ve větrných elektrárnách, pro třeba těžební stroje, kde máte velký rozsah vstupního napětí, protože tyto napájecí zdroje zvládají běžně vstupní napětí třeba 900–1500 V a ta série SVG tam je až do tuším 4000 V. Takže to jsou zdroje, které jsou určeny hlavně do těch obnovitelných zdrojů, kde to rozkolísání vstupního napětí je velmi vysoké. A tady je vidět tedy ten základní přehled, jaké napájecí zdroje v této oblasti jsou nabízeny. Čili v tom levém sloupci vidíte, jaké výstupní výkony a v tom spodním řádku pak vidíte, pro jaké vstupní napětí. Takže vidíte, že třeba ty zdroje od 15 do 1000 W jsou pro napájecí napětí od nějakých 80 do 1000 V. Ty větší zdroje pak mají ten vstupní rozsah ještě větší. Takže je to opravdu určeno tam, kde máte hodně veliký rozkmit vstupních napětí, ať už je to tedy ta zelená energie, nějaké stroje, které jsou třeba někde daleko na kabelu od trafostanice a to napájecí napětí tam hodně kolísá, čili nějaké těžební stroje a nevím co všechno. Drážní aplikace, to je také příklad, kde jsou tyto zdroje hodně použitelné, protože hodně často se dělají ty napájecí zdroje univerzální pro různé napájecí trakce, takže tam ten rozsah napětí třeba u zákazníků, co takhle slychám, pro nízká napětí, tak tam je od 16 třeba do 160 V a tam požadavek je, aby opravdu tyto zdroje na to fungovaly. Jo, takže tady vidíte těžební průmysl, stroje, protože třeba i Indie, Čína a podobně, kde se
dislokuje občas nějaká výroba, tak to napájecí napětí tam strašně moc kolíše. Takže tady vidíte takový souhrn, čili vestavné zdroje, nad lištu zdroje, pak vestavné nekryté zdroje, moduly, serverové, obousměrné briky a ty fotovoltaické. To je tedy souhrn těch HCDC zdrojů, tady je souhrn DCDC zdrojů a omlouvám se, napiju. A DCDC zdroje dělají se zase ve dvou kategoriích, industriál, anebo taková ta klasika. V té klasické řadě je to od 4 W do 500 W. V té industriál řadě je to od 3 W do 400 W. Liší se to v podstatě tím provedením, jestli ty zdroje jsou kryté, jaké tam jsou na ně požadavky, co se týče toho vstupního napětí, výstupního napětí, jak hodně může kolísat a podobně. Čili tady vidíte s tím fixním vstupním napětím, to jsou takové ty klasické malé kostičky cukru, které dáváte na plošné spoje pro oddělení třeba 485, tak vidíte, že tam je 112 série a celkem skoro 12 typů. Takže provedení různé, ať už pouze DFN, SOčkové na plošný spoj. Když to ukážu, takže toto je to pouzdro DFN, SMDčkové na osazení na plošný spoj a nebo THT v provedení s vývody. Každé má své pro a proti. Když tam dáte z vývody, bouchnete z plošném spoje. Pardon, tady jsem teďka vyskočil z prezentace. Doufám, že tam je prezentace zobrazená zpátky, tak jak má být. Tak a tady je základní rozdělení těch DCDC měníčů, v jakém provedení, v jakých výkonových řadách je dostupné a v jakých izolačních napětích. Takže zde vidíte, že to pokrytí je tam velmi široké a vybrat si lze. Toto vstupní napětí fixní se dělá pouze pro nižší výkony, čili pokud potřebujete třeba ze stabilizovaného napětí 5, 12, 24 V udělat třeba 5 nebo 12 nebo 2x15 V, tak používá se to pouze na to fixní vstupní napětí. Pokud máte ten napěťový rozsah širší, je už potřeba použít zdroj DCDC, který má ten širší rozsah vstupního napětí. Zde je přehled toho provedení, těch provedení, které tedy Molsum nabízí v tom SMD, čili to, co bylo doteď, tak to byly klasická SMD provedení. Za poslední roky pak bylo přidáno to provedení DFN a 2 roky zpátky bylo provedení SO, tuším se 16 piny. Veškeré tyto DCDC měníče si Molsum vyrábí sám, a to včetně těch provedení, které jsou v SO. Ty zdroje, které jsou ty provedení DFN a SO, tam jedou kolem zhruba 500 kHz. To, co je vyráběno v tom SO provedení, tak tam ten napájecí zdroj jede na zhruba 70 MHz a je potřeba hodně dbát na EMC a zásady, které tam na to musí být aplikované. Čili výstupní napětí velice dobře filtrovat pro vyšší frekvence a nejen pro nižší frekvence, tak jako tomu je u těch starších řad. Čili takto ty DCDC měníče. Tady ještě tedy znovu zdroje R4, R5, to R4, jo, tam je to vidět i na tom pouzdru, že tam máte to R4 uvedeno a toho novějšího, nebo no, je novější taky, a tam je uvedeno R5. Tím se rozlišují vlastně za prvé ty řady a za druhé, že je to provedení to R5 v SO pouzdru.
Zajímavost u toho jsou povzdroje i to, že mají certifikaci pro medical, čili je tam to 2x MOPP, takže je velice dobrá izolace. To izolační napětí tam je 5 kV DC. Testováno skutečně vydrží. Testovali jsme to u zákazníka až na 6,5 kV nebo 6,4 a po minutě testování jsme usoudili, že je to OK. Takže takto k těm DC měníčům jako samotným. Rozsah nasazení, měřící aplikace, řízení v průmyslu, IoT aplikace, automobilový průmysl, inteligentní domy, neizolovaný, spínaný regulátory. Tam je taky zase 45 řád, 280 part numberů. Pro malé proudy, vyšší proudy. Ty malé proudy, tam je to standardní řady, které jsou dostupné u většiny výrobců, čili zase do nějakých 3 A v tom provedení SIP, SMD do 2 A nebo DPN-kové pouzdro do 1 A. A pak tam jsou ty DC měníče, neizolované, tedy zdůrazňuji, až do 40 A, respektive ty otevřené do 10 A. Tyto řady se v současné době rozšiřují, takže tady vidíte to, co je v současné době dodáváno. Dodávány jsou všechny typy, které jsou zde uvedené, kromě toho typu, který je úplně vpravo. Ten je zatím ve vývoji a měl by být uveden koncem tohoto, respektive začátkem příštího roku. Takže všechny ostatní jsou již ve standardní nabídce a zákazníci je používají. Jsou to tedy spínané regulátory a třeba zajímavost u té 48, myslím, je ta, že je tam hodně široký vstupní rozsah vstupního napětí a nastavitelné napětí i proud pro výstupní stranu od 0 do 60 V. To výstupní napětí a 0 až 10 A, čili takový docela pěkný spínaný zdroj se s tím dá postavit. Tady základní jakoby shrnutí těch DC spínaných regulátorů. Ty spínané regulátory dělají se tedy v tom provedení, jak to vidíte zde. Je to náhrada za klasické 78 spínané lineární regulátory, ne spínané. Tyto spínané regulátory buď to můžete mít v provedení té kostičky, anebo dělá se ještě a běžně dodáváme, máme skladem provedení, které je SO jako SIP modul, jenom plošný spoj, čili není to zalité a je to jenom plošný spoj, který si můžete zapájet do aplikace a není takto jakoby zakapotován, zapouzdřen. Zdroje chodí velice dobře, taky s ním mám zkušenosti, měřil jsem je na spektráku, je opět potřeba trošku ošetřit vstupní napájení, jelikož je to spínaný regulátor, výstupní napětí vypadá celkem slušně, není to už potřeba ani moc filtrovat. Samozřejmě doporučuji prostudovat datasheet, je to tam zase uvedeno, co je potřeba splnit. Pak je zde vidět pro ty vysoké vstupní proudy spínané regulátory. Nedělají se jenom jako spínané regulátory, ale dělají se i jako buck boost. Čili můžete i připojit třeba 24 V na tento spínaný regulátor a umí pracovat i ve zvyšujícím režimu. Ta účinnost je tam velmi vysoká, Molsung má hodně na vysokou účinnost, je to i z důvodu chlazení, protože je to i pak o celkové spolehlivosti. Zase příklady aplikací, různé průmyslové roboty a nějaké požární hlásiče, měřící aplikace. Pak je řada, která má široký vstupní rozsah, spínané DC zdroje. Ty jsou dodávány opět do výkonu, donedávna to bylo do nějakých 420 W, nedávno tomu přibyly ještě další ty briky, které jsou až do 1200 W.
Takže tam je už ten výkon hodně veliký a samozřejmě je pak potřeba tento modul namontovat na nějaký chladič. Nestačí mu samovolné chlazení. Ty menší výkony můžou být provozovány bez chlazení. Samozřejmě musí být dodržené nějaké teplotní vlastnosti, teplotní chlazení. Vidíte, že tedy v tom provedení DIP je to do těch 60 W, briky od 50 do 1200. Zde je přehled opět v jakém provedení, jaké výkony jsou dodávány. Na webu Morsunu je pak docela dobrý přehled pro výběr těchto komponent, kdy si kliknete třeba na celou kategorii DC/DC, dáte spínané regulátory a už si vybíráte přímo pole parametrů, které si tam zvolíte. Takže tady základní jakoby souhrn těch do 60 W, čili dipové provedení, účinnost až 93,3% do 60 W, bez zátěže jenom půl W spotřeba, rozsah -40 + 105 a zase různé certifikáty. Ohledně certifikátů doporučuji vždycky nahlédnout do katalogového listu, je to tam všechno napsáno. Pak co se týče toho provedení těch briků, čili tam je to do těch 400 W a nově tam jsou typy 1000 W a 1200 W. Je tam možnost pak paralelního spojování, kdy Morsun tam má přímo takový modulek velikosti 1x1 palec, jestli se nepletu, velikostí, a ten modulek slouží právě pro paralelní řazení těch spinaných zdrojů. Jo, takže můžete pak ještě tyto moduly spojovat paralelně pro dosažení vyššího výkonu. Kdo budete chtít, tak vám když tak pošlu přímo odkaz na toho broučka, který to, nebo ten modul, který to dělá. No a tady je pak shrnutí, nebo jako je porovnání URF 2412 400 W v porovnání s konkurencí. No, takže vidíte, že opět na některých parametrech je Morsun celkem slušně lepší. Oblast použití zase hlavně automatizační prvky a nebo automobilový průmysl. Telekom zdroje, zde to jsou ty nekryté zdroje až do 1300 W, a nebo pak spínané regulátory, to je do těch 60 A. To jsou také nové napájecí zdroje, které Morsun dodává. Dříve v těch izolovaných modulech to bylo do nějakých 250 W, teďka je to portfolio rozšířeno až do 1300 a ty zdroje POL ty jsou kompletně nové, ty přišly nějak na jaře. Zde je přehled těch napájecích zdrojů, co je zde v nabídce, čili zase vidíte rychlý přehled, v jakém provedení a jaké výkonové úrovně a zhruba pohled na to, jak tyto zdroje vypadají. Zde je příklad těch aplikací, kdy tedy máte na začátku nějaký napájecí zdroj trošku většího výkonu, který vám dělá to základní napětí třeba 48 V pro tu základní sběrnici, zatím následuje ten zdroj, který už dělá přímo konkrétně napájení, případně spínaný regulátor, to je to POL, které pak dělá už konkrétní napětí pro nějakou konkrétní aplikaci. Ten rozsah těch POL zdrojů je široký, buď to pro nějaké opravdu výkonné aplikace, pro FPGAčka se dá použít, jo, je tam možnost, má to i sobě jako i menší power management. Telekom zdroje vidíte, že do těch 1300 W navíc vysoká účinnost až 97% a možnost při montování buď to dodávky přímo s tím chladícím křídelkem nebo tím chladičem, který je zde znázorněn, nebo bez chladiče a pak tento modul namontujete při šroubování na externí chladič.
Spinané regulátory do 60 A, velice malé rozměry. Ty rozměry toho plošného spoje u těch menších typů 12x12, tento je trošku větší, ten je, myslím, asi 25x12. Velice levné řešení je to včetně cívky, takže nemusíte už řešit žádnou cívku, jo, řešit to už pak maximálně nějaké kapacity okolo toho. Porovnání s konkurencí, 100W zdroj, jo, vidíte, že vlastní spotřeba je lepší, teplotní rozsah je lepší. A rozměry nižší. Rozsah těchto aplikace, těchto zdrojů je do drážních aplikací, telekom aplikace, různá datová centra, takže velký, široký rozsah. Jako skoro poslední zdroje, které zde budu uvádět, tak jsou relevant zdroje, čili pro drážní techniku s tím širokým vstupním rozsahem, kdy buď to je to třeba 1875, dělají se tam i zdroje, které jsou od 14 V do 160 V a zase různé výkonové varianty od 9 do 400 W. Je tam hodně řád, hodně typů. Zde je ten úplně základní přehled, kdy vidíte velikost pouzdra, buď to je 1-2x nebo 2x1 palec, nebo v tom briku poloviční nebo plný brik a výkony až do 400 W. Většina těchto zdrojů je, hlavně tedy u těch výkonnějších se to používá od 100 W výše, se dají dávat paralelně pomocí toho slučovacího modulu, který po interní sběrnici pak řeší rozdělení právě těch zdrojů do jednotlivých větví, aby jeden zdroj nebyl výkonnější než ten druhý vedle něj, takže opravdu to řeší i to rozdělení těch proudů, které ty zdroje vydávají. Tady je příklad aplikací, jak tyto zdroje mohou vypadat, čili buď to je ten brik samotný, nebo s tím chladicím křídelkem, chladičem respektive. Může to být umístěno i do takového držáku, který buď to může být namontován někam na šasí, a nebo je to dodáváno i včetně držáků na dynlištu. Ta specifikace je přímo uvedená v katalogovém listu, jaký je objednací název pro ten a nebo onen typ. Výstupní napětí vidíte, nebo respektive stupní napětí vidíte, že je opravdu široké od 14 do 160 V DC a izolace 3 kV, takže i pro tu drážní techniku nebo pro nějaké pracovní stroje, kde nevíte, co tam zákazník připojí na vstup, tak je to velice dobře použitelný, dobrý stupeň odrušení a certifikace i pro drážní techniku, čili N50-155. Příklady aplikací, hlavně tedy ta drážní technika, kdy ten rozkmit toho stupního napětí může být dost veliký, nebo ne rozkmit, ale rozsah stupního napětí. Vidíte příklady aplikací, kdy tady buď to z nějakých baterií, respektive z nějaké sběrnice napájíte tento zdroj a ten pak řeší už napájení zařízení, které je za ním. Tady je sumář těch DC-DC zdrojů, čili fixní DC-DC zdroje, izolované, neizolované spínané regulátory, různé moduly s velkým výkonem. Jo, takže od 0,25 W do 1300 a široká škála nabízených výstupních napětí, široká škála certifikátů. Stačí si vybrat ten, který se vám bude líbit. Dostáváme se k dalšímu portfoliu, to jsou interfejsy a EMC produkty. Interfejsové obvody nabízí Morsun také. Vidíte, že zde je nastíněno tedy drivery pro IGBT, transceivery, ať už izolované, neizolované, a EMC produkty.
Zde nabízí tedy několik typů driverů pro IGBT-čkové moduly. Tam je potřeba právě speciální drivery z toho důvodu, že to napětí díky tomu, že na tom IGBT hodně kolíše při výkonové zátěži to napětí na té izolaci, tak je potřeba právě kvalitní izolace. Takže tyto moduly mají kvalitní izolaci a jsou přímo dělány pro buzení těch IGBTček. Jo, tady vidíte porovnání s konkurencí. V tomto případě je to třeba nějaká Murata. Jo, vidíte, že to napětí, které tam má Murata izolační, tak tam je 5,2 kV DC, když to Morsu nabízí AC, nižší kapacita mezi primární a sekundární stranou, nižší zvlnění. Aplikace zase různá výkonová elektronika, čili zelené zdroje, drážní technika a podobně. Dostáváme se k dalšímu portfoliu, to jsou transceivery. Je to hodně široké portfolio, kde jsou nabízeny tedy samotné drivery a hodně se v této oblasti rozvíjí Morsun v oblasti izolátorů, kdy již dnes nabízí tak široké portfolio, že někteří konkurenti už mu přestávají stačit, což je příjemná zpráva, protože Morsun má velice krátké dodací doby, zajímavé ceny a parametricky na tom jsou velice dobře, co se týče EMCčka, taky velice dobře. Takže to, co Morsun nabízí v této oblasti, tak to jsou ty první R1, 2, 3 varianty, které stále vyrábí. Bylo to taková předzvěst těch izolátorů, kdy to bylo v rámci celého modulu. Dneska už je hodně preferovaná ta varianta v tom pouzdru DFN a hodně je věnováno prostoru i pouzdru SO, protože ne každý zákazník chce pouzdro DFN, tak je hodně oboru předěláváno právě, aby bylo i v tom pouzdru SO, aby se vyhovělo všem zákazníkům. Co se týče té izolace nebo těch izolovaných driverů, tak tam se dělá 232, 485, 422, Ken, UART a klasický dvoukanálové anebo čtyřkanálové digitální izolátory. A neizolované, tam je v nabídce, jsou transceivery pro 485 a Ken. Není jich tam moc, jsou tam asi 4 typy jenom. Tady vidíte tedy to rozdělení, co tam je nabízeno tedy v té 485, v Kenu a 232. Vidíte, vpravo máte vždycky k té řadě, takže když se na to podíváme podrobněji, pokud se na to podíváme podrobněji, tak třeba řada R3, vidíte pouzdro takovéto SMDčkové, velké, jaké typy tam nebo jaké řady tam jsou nabízeny a pro jaké rozhraní. Pak vidíte, že třeba v tom pouzdru SO je tam nabízeno pouze pro Ken, není tam nabízená zatím 232, je v plánu a 485 jsou tam akorát 3 typy nabízené. Kompletnější portfolio je tam tedy v tom pouzdru DFN, to je ta řada R4. Tomu je více věnováno prostoru, bohužel zatím nemají to zákazníci rádi toto pouzdro, ale můžu vás uklidnit, dělá se s ním dobře, jelikož ten layout na plošném spoji je shodný jako s pouzdrem SO. Takže tam, kde máte namalováno pouzdro SO, tak se dá použít i pouzdro DFN. Tady je základní přehled třeba Kenového izolátoru, to, co tam nabízí Morsun oproti konkurenci. Dost lidí z vás asi bude znát Adum 3057. Jo, tak vidíte, že tam je nižší ten provozní proud. Mají to lépe vyřešeno, co se týče izolačního napětí.
Když tady koukám, že tam je nesrovnalost, tam je to napětí na té kenové lince, že tam může být až 58 V. Ta izolace tady u těch izolátorů je 5 kV. Jo, vidíte, že ty parametry jsou všeobecně nebo ve spoustě spolucích jsou lepší oproti tomu ADUMu. ADUMy fungují na 180 MHz, co se týče interního zdroje, tady to jede na nějakých 80 MHz, je potřeba samozřejmě to MC řešit velice pečlivě. Rozsah aplikací, různé drážní, automatizační prvky, vojenský dokonce, tady jsou i napsány nebo zobrazený, různé textilní stroje a všeobecně stroje, protože to oddělení té 485 a Canu je v dnešní době hodně zapotřebí. S tím vzniká různé rušení po linkách. No a dostáváme se do závěru. Jsou tady různé odrušovací prvky, které Morsu nabízí také. A to ať už ve spojení se zdroji, které nabízí, protože některé zdroje potřebují ještě širší, větší odrušení, aby splnilo požadované standardy, než co bývá standardem u všech výrobců. Takže nabízí takhle moduly různé odrušovací, buď to je to v provedení do plošného spoje, nebo na dinlištu, nebo klasické odrušovací kompenzované tlumivky a dále je připravované ještě obvod přímo na redukci rušení, ten bude uveden v příštím roce. Takže ty obvody do těch plošných spojů, vidíte, že je to tam zase konstruováno pro různé výkony od řádově vatů až po třeba těch 750 W. Je to dáno tím proudem, který může jít na té primární straně, tou udržovací tlumivkou. A zároveň samozřejmě, co zvládnou spoje, šroubky a podobně. U té série v tom prostředním sloupci je to v podstatě to samé, co je ten sloupec úplně vlevo, akorát je to umístěno do držáku na plošný spoj. Další portfolio, které nabízí, tak jsou právě ty kompenzované tlumivky. Můžu doporučit vřele používání těchto tlumivek. Dělal jsem si porovnání těchto tlumivek, jak vypadají impedančně při různých kmitočtech od různých výrobců a od toho Morsunu ty křivky, které jsem naměřil, tak vždycky jsou mnohem ploší a ten útlum je tam velice hezký. Jo, není to rozlítáno v závislosti na kmitočtu a různá maxima, minima. Tady je to opravdu ta křivka hezky namalovaná. A pak ty obvody pro odrušení, to bude nastíněno v některém z dalších webexů, protože nemám k tomu zatím žádné podrobnosti. Jsou to obvody, které budou určeny opravdu na aktivní potlačení toho rušení, které může pronikat z napájecího zdroje zpětně do sítě. Tady vidíte porovnání zase s nějakou konkurencí těch odrušovacích filtrů. Jo, takže vstupní rozsah napětí až do 305 V je to dáno použitím těch odrušovacích kondenzátorů. Vstupní proudové tlumivky tam jsou masivnější. Jo, takže filtry jsou dobře konstruovány a Morsun si veškeré měření AMC-čkové dělá sám, má na to kompletní vybavení a veškeré napájecí zdroje, které jsou dodávány a testovány podle nějaké normy s předepsaným AMC-čkem, tak to AMC-čko samozřejmě je zpracované k těm zdrojům je možné ho na vyžádání dodat. No, takže vidíte, že tady u těch odrušovacích filtrů to potlačení je velice slušné. Vpravo dole pak vidíte výsledek, když připojíte před nějaký spínaný zdroj, tento odrušovací filtr, že to odrušení opravdu je tam znát. No a příklady aplikací, různé přístroje, rozvaděče, dobře, dá se tam použít právě i to řešení na tu dinlištu, kdy připojíte ten napájecí zdroj jakoby za ten
za ten vstupní filtr. Takže různé oblasti použití, ať už vojenské, různé měřící a drážní, industriál, medical. Tímto bych skončil. Já vám poděkuju za účast na tomto Webexu. Bylo to takové hodně rychlé shrnutí. V některém dalším dílu se když tak můžu zabývat nějakou kategorii dopodrobna. Toto bylo jakoby představení kompletně celého portfolia, co Morsu nabízí a co ještě chystá v brzké době. Já bych poprosil kolegu, aby zastavil v tuto chvíli nahrávání.